Dobrý večer, premiéra filmu V létě ti řeknu, jak se mám. A vy tam hrajete takovou docela výstřední postavu. Takovou drsnou od rány. Já to nevnímám jako výstřední postavu. Já tam hraju v podstatě televizní produkční a to jsou jako zároveň jako ženský, který jako si musí poradit v mnoha situacích. Že já takovýhle ženy normálně v životě potkávám běžně, takže ji nevnímám jako výstřední. Ona je taková od rány, s nikým se nemá, že byla vám tahle charakteristika blízká? Jo, tak já jsem tenhle typ, že prostě jsem jakože od rány a s nikým se nemažu a dostávám takovýhle role 20 let, takže jo, byla mi blízká a jasně, jako holky od rány umím. A natáčení probíhalo roku 2020, což znamená období pandemie. Jak to ovlivnilo natáčení, jak se to podepsalo třeba na atmosféře na place? Neřekla bych, že by se to nějak mělo podepisovat na atmosféře na place, protože na té place už potom jsou zase ty konkrétní lidi, kteří mezi sebou mají hezký vztahy a dělají práci, která je baví, takže tam není důvod. Ale určitě se to projevilo v těch produkčních věcech přesně, že se to odkládalo, to natáčení, a že tam byly jakoby tady tyhle ty produkční změny a že jsme byli všichni rádi za každý natáčecí den, který se podařilo odtočit, což jako zatím stále trvá. Takže tak. Snímek je koprodukční a natáčelo se ve velké míře na Slovensku. Jak se vám líbilo natáčet na Slovensku? Protože jestli se nepletu, vy jste tam natáčela poprvé. Asi jo, ale já jako tím, jak mám Slovensko ráda a Slováky pořád vnímám jako bratry, já jsem se nějak nerozdělila. Tak to ani nevnímám jako nějakou jinou zemi, navíc miluju slovenštinu, takže pro mě jenom poslouchat ten jazyk je blažený. A nevnímala jsem žádný zásadní rozdíl, jo? Snad jen, že jako při tomhle natáčení ta péče o herce byla taková, že jsem cítila možná jako poprvé v životě určitou důstojnost té mé práce, která mi jinak jako celkem chybí tady v Čechách při natáčení. Nebo chybí, není samozřejmá. Hýčkali si vás? Hýčkali si nás. Já jsem vlastně takovýhle způsob hýčkání zažila opravdu poprvé v životě. Což je možná smutná informace. O to se potom určitě víc láskou vzpomíná na natáčení. Jo, to v každém případě. A pro mě bylo zásadní setkání s režisérkou Martou Ferencovou, protože jsme si rozuměli, jak pracovně. Já jsem viděla, jakým způsobem myslí, co dělá. Velmi mi to vyhovovalo, způsob, jaký mě vedla. A pak jsme se i spřátelili osobně a v létě jsme spolu natočili druhý film. Takže tohle pro mě byla asi jako ten největší poklad. A taky jsem měla tam jednu scénu se svým kolegou Jardou Pleslem, kterýho miluju a kdykoliv se vidíme při jakékoliv příležitosti, tak jsme šťastní a když se vidíme při pracovní příležitosti, tak jsme nejšťastnější, protože nám to mezi sebou samozřejmě velmi funguje a v době těch lockdownů se potkat na Slovensku a moci spolu prostě pokecat jako v cateringu na Slovensku pro nás byl radostný přátelský zážitek. A během natáčení nezněla jenom čeština, slovenština, ale rumunština, francouzština, angličtina. Jak se v tom dalo vůbec orientovat? To jsem si tak říkala, jako že asi to neumím představit, jak budu hrát jako blízkou vlastně přítelkyni cizojazyčné. To. A tak bylo to jako bizarní, že ty dialogy Andrea jela rumunsky, já jsem je jela česky a točili jsme to na Slovensku. Ale na tu spolupráci jsem byla mile překvapená, to žádný vliv nemělo, protože obě dvě jsme profesionálky, víme, co si potřebujeme říct, vládli jsme angličtinou na stejné úrovni, takže jsme si řekli všecko, co potřebujeme si říct a vlastně to bylo fajn a necítila jsem zas tak velký rozdíl, jak jsem si myslela, že budu pociťovat. Samotné natáčení potom probíhalo v tom vašem jazyce, jak vašim, tak těch herických kolegů? Každý si jel ve svým. Každý si jel ve svým jazyce. Nebylo to těžší naučení se těch textů, protože to jste se museli naučit opravdu písmenko po písmenku? Ne, já jsem se naučila prostě svůj jako český text v češtině a co ona si tam jako říkala, na co ona jako reagovala, to
Já jsem samozřejmě v té rumunštině vůbec jako nerozuměla, ale věděla jsem ten význam v češtině a jako odehrávali jsme samozřejmě ty reakce. Takže nebylo to nějak náročnější. Aktuálně točíte něco nového, na co se můžeme těšit? Aktuálně jsem v létě točila právě s Martou Ferencovou Přání k narozeninám se to bude jmenovat, tak na to se jako velmi těším. Myslím, že by to mělo mít premiéru v září. A v tuto chvíli nějaké věci předdomluvené jsou, ale odnaučila jsem se mluvit o věcech, které se ještě nestaly. Rozumím. Tak vám moc děkujeme za rozhovor. Budeme se těšit na všechny filmy, které uvidíme v kinech s vámi a užijte si dnešní večera premiér. Já děkuju, děkuju. A můžu tady dopředu rukama. A levo. A prostřele tady. A doleva ještě.